Vánoce a Velikonoce. To jsou období, kdy kulturní dům v Dolních Bojanovicích naplní různá umělecká díla. Konej se tam totiž výstavy s vernisáží. A vrhneme se teda na vyhlašování kategorie reportáže a portrét. Třetí místo v této kategorii vyhrává Lukáš Komostný. Výstava je poměrně pestrá. Naleznete zde fotografie několika žánrů, obrazy nebo třeba lidové nástroje. Jsou to lidi převážně z okolí, ať je to paní Reichmanová, která pochází tady z blízkých Čejkovic, malířka a pedagožka, nebo sběratel figurek, pan Buzrla z Moravského Žižkova, který tady vystavuje krojované figurky porcelánové. Je tady paní Marie Němcová, fotografka z Břeclavského fotoklubu. Na její věk fotí poměrně krátkou dobu, jak ona sama říká, přesto ty fotky mají úžasnou hloubku. No a pak jeden vystavující je z dálky je Sklatov od Plzně, tak na toho jsme narazili vyloženě náhodou, je to další příběh, leč přijel a byl ochotný zde vystavovat, dokonce namaloval několik děl, které se vážou k Bojanovicím, namaloval naši náves a takovou naši ikonu tetičku Komostnou. Viděl jsem, že ta tetička Komostná, ten obraz stojí 1 000 000 korun, tak mě zajímá, jestli to opravdu stojí 1 000 000 korun a proč vlastně? To je takový vtípek, který dopsal až teď před začátkem vernisáže a dal to jako takovou srandu, na kolik si tu tetičku asi určitě hodnotíme, protože když si vyhledával nějaké informace o Bojanovicích, co sem přivést, co namalovat, tak v x odkazech mu právě vyskočil nějaký rozhovor tady s naší tetičkou Komostnou, takže ji bral tak, že je milionová a proto by ta cena byla adekvátní. Co je smyslem celé vernisáže? Smyslem vernisáže je tu výstavu uvést, představit umělce, kteří tady jsou, aby lidi měli nějaký další materiál k tomu, co vidí, aby trošku poznali ti lidi, kteří to vytvořili, aby se tu s nimi mohli setkat, aby se tu s nimi mohli zastavit, povyprávět si s nimi, ohodnotit jejich díla a pohovořit. Dolní Bojanovice dávají šanci i místním začátečníkům a pokročilým. Součástí galerie je i výstava jejich tvorby. Celou výstavu hudebně doprovodil pan Vít Kašpařík. Žijí ve Velkých Karlovicích na Valašsku a živím se výrobou lidových hudebních nástrojů a historických hudebních nástrojů. Vy jste vlastně na této výstavě a vernisáži jediný představitel nějakého performativního umění, tak jak se cítíte na této vernisáži a co tak obecně říkáte na tu výstavu? Tak co bych řekl, jednoduše, no líbí se mně to. Můžete nám říct některé ty hudební nástroje, které jste schopný vyrobit? Tak hlavně, když to vezmeme od těch nejjednodušších, snažím se tak trošku reprezentovat fakt opravdu ty lidové hudební nástroje, hlavně co byly na Valašsku, od těch nejjednodušších bezdírkových koncovky píšťaly, třidírkové fujary nebo fujarky, všechny ty píšťaly se liší laděním délkou vlastně, jo, takže pak to jsou šestidírkové pastýřské flétny, dvojité flétny, bezové klarinety, kostěné flétny, struné nástroje, třeba dlabané husličky nebo struná kobza a původní profesí jsem kovář, tak dělám třeba kované grumle teda, no a ještě nějaké pastýřské trouby třeba. Po vernisáži na návštěvníky čekalo občerstvení v zelené kavárně. Plánujeme samozřejmě na velikonoční neděli tradičně velikonoční výstavu a ta bude mít taky vernisáž a to právě na tu velikonoční neděli. Už patří celá léta k té velikonoční neděli v Dolních Bojanovicích. Je to takové zahájení těch slavností po té dlouhé době půstu, kdy ta kultura tady má takový útlum a tak se na to těšíme. Ještě máme už nějaké vystavující jisté, leč ještě nebudeme představovat a necháme lidi, ať se překvapí. Ale bude to stát za to. Máte-li rádi umění? Už víte, kam na Velikonoce zajít. Podobná akce nemá na obcích moc obdoby. V Dolních Bojanovicích je výstava navštěvována v hojném počtu a rozhodně si to zaslouží.